Co když náš svět není skutečný? Co když všichni žijeme v hologramu, uměle vytvořeném systému, jinými slovy v Matrixu? Při pohledu na vědecké důkazy potvrzující tento fakt vyvstává mnoho otázek. Co je Matrix? Je náš svět iluze? Co je člověk, vědomí, osobnost a lidská duše? Jak vypadá člověk v jiných dimenzích? Jakými dimenzemi je Matrix omezen? Kdo vytvořil Matrix? A kdo ho ovládá? Kdo je architektem systému? Proč byl Matrix vytvořen? A jak se z něj dostat? Co je to realita? Jaký je smysl lidského života? Zveme vás ke společnému zkoumání těchto otázek. Nezávislý výzkum, fakta, sociální experimenty, to vše a mnohem více v rámci mezinárodního výzkumného projektu Kaleidoskop faktů 13. října v 18 hodin středoevropského času. Kaleidoskop faktů na téma Matrix od iluze ke skutečnosti. Pořádají účastníci hnutí Alatra ze Španělska a Latinské Ameriky.